Takže čau lidi, je tady MT2PM s novou hrou The Binding of Isaac. Je tady jsem u kámoše teda. Čau. Ježiši, začneme, bude to tak, že jednu hru hraju já, jednu hru hraje on. Točíme to po druhý, protože se nám stala taková náhoda. Blbá náhoda teda. Tak, začneme, pohyb vím. Shit. Máš nějak přeházený ten, vole. Aha. Já jsem, není dobrý. Budeme hrát od začátku pěkně. Od Isaaca až jakoby, je nám jasný, že, hezky, srdíčko celý. Je nám jasný, že asi už těžko uděláme další, takže. Ježiši, zastyhla. Jo, vím, stačí to držet. Ježiši, to je smrad. Ah. Tak, boss určitě ne. Tady rozstřílíme hovno, nic. Počkat, bednu. Do ty jsem mohl předtím střílet, co? To nic nedá. Ježiši, to je smrad, ty. Se budu blajt. Jdeme dál. A zlatá. Ježiši, zase tenhle kakáč. S těma se nám tady zabijou, ne? No. Ty vole, ale nevypadá to. Jinak nevím, jestli slyšíte zvuk, mám to na sluchátkách, nebo máme to na sluchátkách. No, už jsem se. Hezky 2 bomby. Děláš si srandu. Posledníčka. Já vím. Co to dělá? To jsme nepoužívej. Tak Včkem, ne? Na zadníku. A kam tady k bossovi? Za lidi. Sem dej bombu. No. Out? Ne. Shift a zdroj. Já musím dát space. To nedělá. No, sem to dej. Tak jdi dolů. Dej to sem k tomu modrému kameni. Yes. Když je mi tata. No, vidíš to. Ne! Jo. To je super tajná. Wow. A můžeme si hrát. Když k tomu... K bossovi. Dělej jdi. K bossovi, že jo? Pozor, nevím. Tam jdi, no. A sem dolů polož. Nebude. Že ne. Cože? Tak nevím, kde by může být. Mám? No, mám plno, takže. No jdi. Máme dokonce i srdíčko navíc. Ten je A Isaac vs. Pin. Ten je hodně jednoduchý, takže toho dáme. Holy shit. Už jsem myslel, že se mu vyhnu. I když já s ním nejspíš budu mít problém, protože Isaaca jenom přece neovládám tak dobře. Vlastně ty vole, proč ne? Zapně. On vždycky jde tam, kde jsem, viď? Jo. Ježiši, já mu tam lezu. Položi bombu. Až u ní bude. To jsem fakt povedl. Ty vole, mi zabije nějaký boss. Jinak ke konci školního roku určitě nečekejte, nebo nečekejte nejspíš, nebo no, nečekejte video takhle. Hlavně z Isaaca. Z Isaaca určitě ne. Z Shakes of Jet možná se ho dočkáte. Ty vole, půl srdíčka.
A je to, ne. Bum. Co zabil? Na seber to? To mám hned sežrat. Kvéna. To Víš, sež... co to se žralo? Počkej, No, já se dík. krát dojdu doplnit, ne? No jo, to by mě nenapadlo. A musíš zase použít bombu, kterou nemáš. Jak to? Vždyť nebyla tady. Byla no. A pořád tam je. Shit. Wow. Tak. Jdeme do dalšího levelu. Tak. Vidíme Isaac na Ježiši, týhle hajzlova. Pěkně. Hezky hned srdíčko, nice. Jdeme dál, Ježiši. Nohy. Ty zrovna nemusím. Abych řekl pravdu. Protože schodí pomalu a blbě se trefujou. Nebo blbě. Klíč. To bude odsaď. Ne, dodaj. Dělaj si prdel. Co mám vzít? Nemáš prachy. Tohle je obchod. Sem jsem měl jít. Jo. To jsi mi to nemohl říct. My se říkáme. Ježiši, on je tady ten pavouk. Tak teď bouchněte. O, ty vole, to brzo. První, kde mě vzali teďka, jakoby v tom druhém levelu srdíčko. Nice. Na ser, ty vole. Tak tohle daleko nepokračovalo. Tak tady někde už bude boss. Ježiši, tady z těch lítaj ty. Aj než vyklube. To Jo. A teď můžu tam do toho. Jo. Doufám, že se nám povede to, co předtím. Jak jsme to o zub. Jo, to si ne. A proč to hovno nejde zničit? Jo, vem si to. Mám to dát. A co to dělá? To je přece jak spadne ten boss a zabije tu hajzu. To se mu bude hodit u bossa. No, bude no. Tady. Tak tento level máme už skoro hotový. Můžeme říct. Ježiši, to je nějak... Tohle máš rád, co? No, strašně ho miluju, ty vole, trola zastranýho. No, v pohodě. Ježiši. Debil. Co tu? Co? Nebyl to, ale fakt je troll. Tam dole se ukázal trolloval. No, Já jsem o tom nevěděl. kašlu na to. Lol, tady nejde dát kvéčko. Ježiši, už. Oddech. Ne, asi ne. Tady bude už boss. A tady z toho vyleze. Ne. A ten už se nám asi hodit nebude, co? Ježiši. Bude na Ještě žije tady tenhle profík, ty vole. na další patr se můžu hodit. To jako jde přenést do dalšího třeba kola? No. To jsem nevěděl, no. Myslíš, že za jedna kolo si nazbírá všeho 99. To je maximum. Jedině, kdyby si sebral jeden item. A ten padá hodně málo, co? Ježíš, další. To je čtvrtý, že jo? Už za tohle, jakoby. Jo. Uděláš mi ještě plišťávu, ale méně sladkou. Co, tomu říkáš sladká? A studenou. Tak Vodu. tady z těch... Ježiši! Já jsem se lek. Další klíček, nice. Hele, a super, nějakou tajnou nám otevřel. Takže
Je tady houbička, mám ji vzít? Zelenou. Je lepší než to, co mám. Ok, vem jí. To není na space. Máš HP up. Dokonce 2krát. Jo, počkej, no. Jo, já jsem no, ale máš vodu. No, dík, že je to byla, ty vole. Tak jdeme na boss se srdíčkem a... Ježiši! To ti stačilo vidět už jenom, když jsem hrál já, co? Ty vo! Nice, a je dole. Tak tohle bychom měli. Hele, je tam nějaký juice. To vím, nevím, co to dělá. Jo, to je v pohodě. A jdeme. Dát dostřelíš a rychleji si střeli. Takže si myslím, že Isaaca nedáme. Já se zase bojím, že se k němu ani nedostanu. Ty za ti berou peníze. Když mě hitnou. Jeden penízek. Jo, ještě, že mě Cože? Curse of Darkness. Takže nevíš, kde jsi byl a kde jsi nebyl. Holi. Ježiši. Máš jenom štěstí. Že ty jsou jednoduchý, to jo, ale... Ne, že máš štěstí, když jsi našel teď zlatou místnost. Pak by se to dá se dobře. Chceš z tohohle rychle vypadnout? Ne! Jde HP up. Chceš tady zabít bose nebo ne? Počkej, co udělá tohle? Nevím, vem to. Počkej, jen rozstřílím hovno. Dej to, na zeru. Vystřel. Nevím, vem si ten tu. Chceš se tady rychle zbavit bose, ale nedostaneš item. Já si to hezky projdu. Tak jo. Tady jsme nebyli. Tady stojí jenom na místě. Z toho padly, nebo mi je vzal? Vzal ti jeden. Další. Aha, tam je šutr. Ty vole, další peníze k říce. Nevíš jak to? Neber to. Teď tě hitnu a máš HP a v háji. V háji. Stojí jenom na místě. Na té prostřední lajně. A je dole. Tak už. Ty vole. No a už tě hitnul a máš HP a v háji. Takže a co? Hajzl Nevíš jeden. srdíčko navíc. Yes. Možná HP v háji, ale... Co je tohle? Tak si se rovna použil. Tam chci. Jestli za to chceš hodit bombu. To dá. Jak? Jdi, počkej. Tak mě zbav toho bossa kam. Tohle. Tak ne, no. Ježiši. No, já jsem nevěděl, co ta karta dělá. Tak to bylo brutálně jednoduchý. Ježiši, to jsou tyhle kakáčové. Ano. Ty vole. Nechtěl bych. Pěkně něco se nám otevřelo. Že by obyčejná místnost. Paráda, bomba. Asi jdu tady pro srdíčka. Tady a ještě
Tak si ji otevřem. Ježiš. Co bych za ní dal? Proč tam chodíš s jedným peniskem? Nevím. Tajná místnost. No a našli jsme bose konečně. Jdi tam. Super tajná. Tímhle přeskočíš bossa. To je z ďábelský místnosti. Takže když dám mezerník, můžu? Nedostaneš item. A máme, ježiši. Díky. Doufám, že ta písnička zvenku je slyšet. Jo no. To bylo opět jednoduché. Tohle už je teda o něco těžší. Vole. Nevždy. Spolu s srdíčkem, jo! No, jdi tam. Vem to. Ty ohýnky někdy střílej, no. Kdy jsou červený? O, tohle je docela jednoduchý. Takže dobře. Jeden díl, ty jeden já? Kolik točíme? No, Má se říct. tak. Tohle opravdu nevím, jestli to dám. Ty jsou opravdu těžcí, abych sem řekl pravdu. Kdyby ještě kolem sebe měli žele, tak aspoň stříleli. Že jo? A oni fakt jsou žele. Někdy. Už chcípni. No, to je mi teď na nic, no. Next. Ježiš. Tak pojď. Udělej haf. 2 jsme se zbavili. Jeden zbývá. Máme klíček, jdeme dál. Už jít dál do toho vlast. A dobrý. Už zde máme bossa. Bylo rychlejší. Co to dělá? Zkus to. Jo, všichni mobové se oddalují. Jenom na jednu místnost. Tohle nemáš rád, co? Tak jak jezdí. Jo, je to ten, co ho nemám rád. Oni mi sem dávají samý, který nemám rád, to je paráda, ty vole.
Hajzle. Černej. Negři. Ježiši. A on tam pak je ještě jeden boss úplně černý. Nic, já toho mám plný zuby, takže pro dnešek je to všechno. Je 26. Teďka si uděláme Shakes of Fidget. Uděláme Shakes of Fidget. Ještě dneska určitě vyjde ten Isaac a Shakes of Fidget. Takže zatím čus. Čau.